Pohoří Rychlebských hor patří v České republice k těm málo objeveným. Skrývá však mnoho krásných míst, která dokáží člověka oslovit. Jedním z nich je i tančírna, osamocená historická stavba v Račím údolí. Tančírna byla postavena před více než 100 lety a od té doby zažila jak okamžiky slávy, tak zapomnění. Tančírna v Račím údolí zažívá po dlouhé době návrat svých hostů. Díky své atmosféře a noblesní architektuře je ideálním místem nejen pro veřejné kulturní akce, ale také místem, kde můžete se svou rodinou a přáteli uspořádat vlastní oslavu. Přijďte navštívit tančírnu i vy.